Zdur lidí, tu Tomasino a já vás vítám u dnešního úterního streamu na Starkovisku. A to je asi zatím všechno, kdo všechno pozdravil, takže nevím, kdo víc se dívá, takže nevím, koho víc pozdravit. Hele, hned na začátek vám musím dát také malé info. Před hodinou mi napsal majitel, že se dneska staví pro nájem. Takže až přijde, takže za chviličku na chvíli budu muset hodit be right back, takže až to, a nebude to, ale doufám, že to nebude trvat dlouho, že jenom přijde, veme prachy a odejde. Jo, takže říkám, ty vole, zrovna dneska musí napsat, že přijde, jo. Ach jo. Takže ono prostě, co, když to jde, když jako, když se sere, tak se sere úplně všechno. No, a druhá věc, kterou s váma chci pořešit, tak vůbec, ale vůbec nevím, co chci dneska hrát a streamovat. Takže výběr nechám na vás. Z největší pravděpodobností dám asi na výběr z Gas Stationu, asi z GTA 5, SnowRunner, Car Mechanic Simulator, co ještě hrajem? Co máme ještě rozjeté? Jaké série ještě máme rozjeté, tyjo? GTAčko, jo, ETSko, ale ETSko, na ETSko to budu chtít, ETSko to budu chtít ve dvou minimálně, samotného, co se mi jezdit nechce. No čau, tak jsem se konečně dostal k počítači skrz školu, no vítej Vítku, ahoj, zdůř, vítám tě, je mi to jasné. Hej, Kovis, já jsem věděl, že budeš chtít GTAčko. Takže jsem s tím tak nějak aj počítal, no. A vlastně ještě Wreckfest máme rozehraný, pardon, ještě jsem zapomněl na Wreckfest. Ale to jo, jinak omlouvám se, jsem trošičku nemocný, mám rýmičku, takže smrtelná nemoc pro chlapy. Takže tady budu smrkat, to mi připomíná, že jsem si tu nevzal vůbec kapesinky, ale nevadí, to všechno pořeším, až přijde majitel. Říkal, že přijde kolem čtvrté mimochodem, jo? Takže nevím, no, jak s ním to. On to bývá s ním takové, že on napíše, že se staví, pak půl hodiny po čase, co napíše nikde a ve finále mi napíše, nezvládám to, přijdu zítra, takže. Ach jo. No a jinak vidíte, s terými, co se mi zrobilo na nose, ta kapičo, vyrážka úplně hnusná, takže úplně jsem, říkám, make-upem to nějak zamazat, tak to není jed. Ale to je jedno, vy stejní, Kerry konec. Už dohráno, že? Jo, GTA 4 dohráno, ano. Hele, oba dva konce jsme měli, Vítku. Nebo, jako respektive, my jsme úplně nedokončili ten druhý konec, tu poslední misi, jak zabít toho Dimitriho. Takže ještě můžem třeba jakoby udělat oficiální konec s těma titulkama tak, že tu misi dohraju, protože když jsem to hrál v nedělu, ne hovno, v sobotu, počkej, když jsem to hrál, když jsem to streamoval, ne, v sobotu jsme streamovali Skyline s paní Tomasinovou. Takže jsme v sobotu to akorát, už jsem pak musel odjet, takže jsem to úplně nedokončil, ale jedny titulky už byly, takže je to na. Tam je ten bug totiž na tom vrtulníku. Ne, dej pětku. Jo, v pohodě, dobře, tak jo. Takže, fajn. Akorát to tu, počkej, já to tu možná mám nastavené. Se podívám, že jo, GTA 5 mám i tady. Počkej, co jsem to tady ještě viděl, modbaz už taky nehrajem, takže to tu můžu smazat. Tak, OK. A já si myslím, že by to mohlo být už tady tohle, jasně. SnowRunner, Wreckfest, Gas Station, GTA 5, Long Drive, ten je teďka v útlumu. Hele, já co se týče Long Driveu, když už tady u toho jsem, počkej, nebo jsem ho měl teda v tom jednom konci, no ale jaký bug, co s bugem myslíš, jako jaký bug tam na vrtulníku? Hele, my jsme udělali konec tam, právě kdy jsme letěli s tím vrtulníkem a museli jsme sejmout ten toho druhého vrtulníka, prostě ten konec, kde zabijou Romana, tam je ta mise s vrtulníkem. No a tam, tu misi jsem taky dělal několikrát, protože když jsem lezl na vrtulník, když jsem si chtěl vylez na vrtulník, tak mi se střelili raketopentem, no. Takže asi tak, ale takže nevím, co s vrtulníkem myslíš. A jo, a teď se vrátím teda k tomu, vrátím se k tomu Long Driveu. Hele, u toho Long Driveu v podstatě my už tam máme všechno, co můžeme mít, měli jsme i nejlepší auto, máme ujet přes 1000 km a v podstatě já jsem se jakože zjišťoval, co a jak s tím Long Drivem. A ten Long Drive vlastně, ta mapa končí po těch 5000 km zhruba 5000 za nějaké drobné a končí tím, že tam je prostě
konec a konec mapy prostě a dál už to nevede. No a oni právě, ta hra prý není ještě dokončena, že to prý má mít nějaký oficiální konec, kde normálně dojedeme k té mince jeho, co tam na začátku je. Jo, že to bude mít nějaký cíl, nějaký oficiální konec. Ale kdy to bude, nevím. Takže, co se stačí, co se týče teda long driveu, tak bych teďka počkal spíš na update nějaký a až vyjde update, tak bych zase pokračoval. Co vy na to? Jak z té motorky skočíš na vrtulník, tak musíš tam vyšplhat a právě to nešlo, to je známý bug, to musíš, k tomu musíš udělat návod na YouTube a na tom konci, kde zabijou tvoji holku, jo. Jo, počkej na update, jo, v pohodě. Hele, mně se povedlo, jako bylo to šplhání na ten vrtulník, jak mluvíš, mně se to povedlo, ale musel jsem spamovat ten mezerník, jakože trvalo to, než vylezlo, ale vylezlo. Takže tak, počkej, jo, OK. Jo, počkej, abych ještě mohl tady upravit ty štítky, takže GTA 5, počkej, takhle, GTA 5, a úterý, OK. Tak, super to by bylo. Často se stává, že právě spamuješ jak Magora spadneš, protože to je bug prostě, no, ale ne každému se to stává. No i mně se nestalo, že bych spadl, ale stalo se mi to, že mě se střelilo raketometem. Nebo jakoby, že ten vrtulník, jak jsem, ale se podívej na záznam ze soboty, jak jsem tam šplhal na ten vrtulník, tak on mě se střelil raketometem. A tak, kdo by chtěl dělat konec, kde zabijou Romana? Takže tak, no, dobrá tedy, takže já tady, jo, mám to, doufám, že to mám česky, to GTAčko. A další ještě otázka, jelikož GTA 5 má příběh odehraný jenom jednou a v podstatě vůbec si to nepamatuju. GTA 4, San Andreasko, tady tyhle si příběhy jakž takž znám, kromě teda Vice City, ale 5 skoro vůbec, akorát je to dlouhé, hrál jsem to fakt jednou, jenom jednou a nikdy to, takže... Chcete nechat u GTA 5 z cutsceny, nebo to má přeskakovat jako všude? No já se bohužel musím za chviličku jít učit, takže... Tak 10 minut a jdu. Uvidíme, je po deváté. Co je jako... Že asi já si chtěl napsat, že já po deváté. Proč se mi furt nepřepla scéna, může mi to někdo říct? Aha, já už vím, proč se mi nepřepla scéna. Tak, proto se mi nepřepla scéna. Já tam nemám češtinu. A jo, já tam vlastně nemám češtinu, bo jsem to hrál online. Jak chceš mě to? Jedno, uvidím je po deváté ty titulky. Teda cutscény. Takže je mám přeskakovat, jo, zdar, zarajle, čus. Hele, ještě co, tak já tam ještě nastavím češtinu. Nevím, proč nemám češtinu, ale vlastně já jsem mi totiž dával pryč kvůli toho, jak jsem hrál online. Takže, ještě teda, a já vím, já na to, ta čeština je hotová za chviličku, takže jenom jak to, myslím, Já to mám. Hej, kde to mám, sakra? Já jsem to někde... Či to já musím tady vyhledat, takže... CZ... Manager... CZ Manager... Nechci prohledat, ale web. Proč mi to otevřel? Hej, může... Jo. Nechci tady tohle sto jako... oficiálně, teda jako výchozí prohlížeč. Tak, to mám, teď jenom to musím najít, hele. Prohledat rychlý přístup, jak chci prohledat tohle. CZ Manager. Nebo jak to je, nebo napíšeme do manager. Počkej mi, neříkej, že to nemá v počítači. Musím ho mít v počítači. Určitě ho musím mít v počítači, když jsem ho měl. Určitě jsem ho měl. Když jsem dával pryč češtinu.
Vítku, jak si mám dát, prý, dám ti ještě dáreček na rozloučenou, hej, ale já tady nic nemám, kamo, jako bych si dal panáka. Hele, kliky ti udělám ještě teď, ale toho, pro toho panáka si budu muset skočit, takže budeš muset vydržet. Teda 10 minut, ty za chvíli odcházíš, takže asi si pro něho mám skočit hned, co? Co jsi dělal, Tomasino? Hej, jo, to je vyrážka, to je. Vyrážka z Rýmy, to se mi tak často občas stává v zimě, víš, takže to vůbec neřeš. Tak, ještě se mi to prohledává, ten počítač. Ale co už, no, vypadám jako kokot, ale už jsem si na to zvykl. Jo, to je ono. Zlo, já to mám, počkej, na ječku a ve složkách. Tak. Eureka, našel jsem to. Jo, jmenuje se to CZ Manager V2, jenom nechápu proč. Ale já vám ukážu, teda, počkej, aktualizace, no dobře, tak dáme aktualizaci. Hele, mě napadlo, já vám ukážu, co tady vlastně dělám, jo? Tak, ježišmarja. Já tady mám takovou fajnou aplikaci, totiž, kde... Počkej, nechci podporovat. Tady. Lokalizace. Hele, návod na češtinu, jo, akorát počkej. Tohle je návod na češtinu do GTA 5. Tady přes CZ Manager V2, to normálně najdete na netu. Úplně na pohodu. Tak, čekaj, to si jen tady bokem. Hej, nechceš trochu stlumit tu songu v pozadí? Přijde mi, že je na hlavě víc než ty. Počkej, no tady už ta songa není, takže to je v pohodě. Ale jo, slumím to, tak počkej, já to udělám hned. Tak, dobrý, pohoda. Fajn, hele, takže tady máte po stranách ty různé hry, do kterých jdou čeština, a tady je GTA 5 Steam. Tak, já hodím. A tohle dám, počkej, připravit. Počkej. Vybrané exe není kompatibilní s vybranou očekávaná verze 10.1.0.2.2.4, ale má 1.0. To znamená, že... Moment. Tak teď by to možná mohlo, protože tady stačí, já teď nevím, jak... Počkej, jo, tady. 1.0 verze souboru, 1.0.3 toto a verze češtiny. Já tady můžu 20, 21 je nejnovější, 28, aha, takže asi je tady nová čeština, ona je, ono vyšlo, to bych musel ale deaktualizovat, lepší, je to super, to bych asi musel deaktualizovat GTAčko na 1.0.2.9.4.4.0, asi, aby mi to fungovalo, no jo, datum vydání 28.6.2023, To znamená, že se musím podívat, hele, schválně. Jo, 360 hodin skoro na GTAčku. Počkej, kde to? Vlastnosti aktualizace. Hele, poslední aktualizace byla v prosinci. A počkej, soubory. Ne, je tady někde, kde jsou ty? Tady někde by měly být? Tady by někde měly být ty... nějaké ty... Jak se tomu říká? No... Ježišmarja, ty pluginy. Ne, hele, uvidíme. Já jsem to nainstaloval. Tak uvidíme, jestli to bude český, nebo to nebude český hrát. GTAčko. Tak uvidíme. Uvidíme, jestli to bude český. Když to nebude český, no, tak prostě to asi přežijeme, ne? Asi nepotřebujeme češtinu úplně. Stejně,
Hele, titulky stejně, jakoby to, co si mluví v autě, stejně nečtem. Cutscény stejně budem přeskakovat. Takže v podstatě asi ta čeština nemá úplně takový nějaký velký vliv. Hele, Vítku, já si jdu rychle ještě pro toho panáka, než se načte GTAčko. A dám si teda toho panáka. Stejně jsem měl v plánu si dát vypalit čerta, teda červa, takže no, čerta možná taky. No, i když, ty vole, jde vypalit čert? Když je v pekle? Asi ne, ale je to český, super, parada, tak jo. A hned jsem tady. Tyjo, to ještě nenačetlo? To si možná asi ani nenačte. Asi to možná ani nenačte skrz tu češtinu. No uvidíme, uvidíme. Hele, takže mám tady domácí slivovicu, to je prostě ve flašce od rumu, ale je to slivovica, vidíte, že to je bílé čiré. No a jelikož jsem ji neměl v mražáku, jenom normálně v baru a není vychlazená, tak jsem si ji tady přelil do viskovky s kostkama ledu, jinak to jsou plastové kostky ledu, které vlastně stačí jenom po použití umýt a zase strčit do mražáku, takže je to strašně super v pepku za 30 korun, ty vole, neber to. Takže si tady chladím slivovicu. No, tak asi češtinu budeme muset dát do hajzlu, protože nám to nechce načíst. To bude ono. No nic, tak češtinu když tak do příště, anebo ví někdo, jak deaktualizovat GTAčko? GTA 5? Já si myslím, že byste to měli někdo vědět, ne? Že by to mělo nějak jít přes Steam udělat, pokud se nepletu. Co? Bo ono to očividně asi nenačte, furt to jenom lítá, běhá, ale nic. Nic, hele Vítku, tak na tebe, počkej, já si tady ještě otevřu. Otevřu brzdu, protože přece jenom, ještě že jsem ty vole stih poobědvat, než jsem začal streamovat. Takže Vítku, na tebe, hele, ti to přepnu, ať líp vidíš, takže Vítku, na tebe. Ty vole, ale to je dobrá. Ježíš, víčko mi spadlo. Neklepal nikdo? Neklepal. Lásko? Kdyby Leoš klepal, tak mi řekni. Já to možná neuslyším přes sluchátka. Zvonek totiž nefunguje. No, no, takže nic, ale načítá to, ale furt nic se neděje, takže Alt F4. Tak, ukončí to, prosím, pěkně. Ale proč mám pocit, že tam již nějak jezdí, jakoby, no to možná v tom jenom tak seka. Co je, se mnou nekomunikujete, nebo co? 4 diváci, ale napsali jste jenom 3? Ty vole. Nesekl se mi zase chat? Nebo něco? Zkusím aktualizovat, jestli náhodou. Ne, chat se mi neseknul, to jenom vy nepíšete. Tak. Dobře, tak to budeme muset udělat přes správce úloh. Tak, vypni se. Děkuji pěkně. Tak, krásná práce. Takže, odinstalovat. Čeština odinstalovaná. Tak to můžeme zpátky zapnout. Počkej, jak je hra ježiš spuštěna? Není spuštěna. Tak. Hrej. Pojď. Pojď mi hop. Už to načítá. Sry hraju Hearthstone. Aha, jsi mě pustil tak na pozadí. To je fajn, že mě, to je hezké, že mě máte puštěného na pozadí. Ale bez chatu je to takové. No nevadí, stejně teďka budu hrát GTAčko, takže tím, jak budu hrát GTA, TZN, nebudu moc, jakoby, když budu střílet a jezdit a také věci, tak stejně nebudu moc čumět do chatu, takže ono to je v podstatě i na jednu stránku výhoda. No jo, no neboj, znám to, já vím, teď jsi streamoval, nebo jestli už zase streamuješ, nevím, nemám zdání. Počkej s nabitou zbraní. No, krásná práce. Takže moment, když dám story mod, tak mi to hodí bez tak poslední save, takže budu muset dát jakoby new game, ok. Jsem tam občas, aha. Tak to potom jo.
Tak to potom jo, hele, byl jsem si pro panáka, mohl jsem si vzít cestu ty kapesníky, že? Ale zatím ho nepotřebuju, takže... Hele, čtete, ocel, hej, poslední věta, v závorce sports and viser. Viser Neo. Ty vole, tam bylo napsané viser Neo. Ach jo. Jo, jasně, že mi to hodilo tady, můj ten. OK, takže new game a jedem. Fajn, výborně. Jak prostě mě baví ten jakoby Apple, že to má misku, že to není Apple, ale že to je miska s ovocem, nebo s čím to, nebo co. Jako vypadá to spíš jako zadek, ale dobré. Nebudu to nějak asi rozebírat. Nebudu to rozebírat. Tak, 9 let předtím. Tohle jde přeskočit, tohle přeskočit nejde, že? Čiže já mám asi ještě... audio, moment, audio, takže SFX trošku přidáme, music vypneme úplně, dialog. Asi, dobré, takhle mě to nepřeřvává. A vy mi řekněte, co a jak se zvukem, jestli to jde dobře slyšet, blbě slyšet. Jako když se podívám semka, tak by to mělo být asi v pohodě. Dobrá tedy, tak jo, tak jdeme na to. Tak, super. Jasně, super. Jasně, kameru Včko můžu přepnout do first person, jasně, víme. Ježíš, to se kouše. Proč se to seká? Moment. A už je to v pořádku? Ty už je to zase v pohodě. Proč se kousala ta ukázka? Nebo se mi to jenom... Tak, či... Nebo... Běž, prosím tě. Kouše se to. Ale jsem tam jenom, zajímavé. Tak já to budu muset udělat takhle zase. No, to jsem nečekal, že to GTAčko bude zase tak zlobit. Zvuk je OK, to je super, ale obraz není OK. Hele, já tady povypínám všechno, co nepotřebuju. A tím pádem by to teď mělo být v pohodě. Tak mi prosím teď řekněte, já si to vlastně můžu pustit na mobilu, abych viděl náhled, jestli se to seká nebo ne. Proč mi vole všechno GTA 4 jela v pohodě, všechno jelo v pohodě. Ale pětka mi bude zlobit, ale online mi jel v pohodě, co si pamatuju naposled. Jo, už jdu, já si tady jenom chci položit telefon, ok, jedem. Počkej, co mám udělat? Jo, telefon. Vlastně bombu vlastně. Detonace. Tak, prask, výbuch. Jo, to byla rána, juhu. Ok, jdem. A jdem. Ale počkej, stav. Jasně, pomalu a klidně, hele, tady bude nějaký. Či on je vlastně to... On mě... Čekaj, co mám pobral, tyhle prachy, on mi vlastně to přepadne, až půjdem zpátky. Super. Tak, a jdem. Jasně, mluv, no tak běž. Jo. Denně vidíš tisíce tváří, co kdybys zapomněl tady na tuhle, nebo jak on to vlastně... Tak, super, mám tě. Dobrý, pohodě, Michaele. Tak, ty zase za Trevora a jedem. Tak, budem pokračovat za Trevora. No tak utíkej, proč? No však, či je levý shift? No však mačkám levý shift. Či ty ses ohnul, že? Tak, super, ty cover, tak jo. Jo, aha, ty to musíme, se musím schovat tady, určitě, kde to bylo. Tady je to místo. Tak. Jasně, dej tam časovač, brede.
A jedem. Jo, jinak mimochodem, já něco s tím Bradem, on teda... Tam je to něco to, že vlastně Michael bude jakože mrtvý, ale do Bradova... Teda do... toho... Do hrobu Michaela tam dají toho, že? Tam dají Brada. Hej, proč mi lezeš před to, hej, tady v... Proč se mi tady v GTA 5 se střílí mnohem líp? Střílí a míří mnohem líp než v GTA 4 třeba, nebo v podstatě v jakýchkoliv GTAčkách. Si se dívejte, jaké já dávám. Jako, nebo to je tím, že... Hele, přijdeš nebo co? Hele, vylez. Au! Tak, cipni. Čím, kde seš, tady seš. Jau, nestřílej po mně, kamo. Ještě neumřel jsi. Pojď sem, kamo, ukaž se, vylez. Tak, super. Co pak má Michael... Počkej, no však takhle se přepíná. Tak jedem. Ale já chci hrát za Trevora, takže úplně pohodě. Úplně v klidu. Za Michaela si užijeme dost až za chviličku. Přesně tak, v jedné misi uvidíš i jeho mrtvolu. Jo, já vím, však to bude ta mise, to je myslím ta mise, kdy on se vlastně, Trevor chce přesvědčit o tom, že je Brad opravdu mrtvý, ne? Nebo tak nějak to tam bylo. Říkám, já si pamatuju jenom takové ústřižky, ale úplně jako do detailu si ten příběh úplně nepamatuju, no, takže. Tak, jedem. Však tady dokonce poletíme, ne? Však tady nás potom přepadnou, až tady budeme pak plnit misi, tak oni nás přepadnou. Vietnamci, Číňani, nebo kdo to bude, nebo co to je zač, ale už tady nás čeká. Už nás tady čeká místní buran. Tady v GTA 5 už ti můžu se vším pomoct, kromě technologických problémů. Ano, jo, Číňani. No jako uvidíme, ale ten začátek si pamatuju až moc dobře. Jelikož jsem to točil dvakrát, že jo, takže zhruba do té čtvrtky příběhu si to pamatuju, prostě do doby, kde jsem to točil dvakrát, tak tam si to pamatuju. Od toho, kde jsme skončili potom s natáčením, tak už nevím, no. Místní buran to koupil. Tak. Plesk. Chtěl jsem říct prásk, pak plesk a udělalo z toho presk. Tak, jedem. Jasně, jedem. Jedeme na heliport. Tak, a ty Číňani to bude, to už ani si ale nepamatuju, proč to je, myslím, jakože s tím. Ježišmarja, co jsem to chtěl říct, jo. To jsou něco jako, že on s něma Trevor s něma nějaký špatný obchod, ne? Proto je přepadli, nebo co? Tak, hej, pěkný driftík. Velpe si dělal, udělal poslední misi, myslím, Fame or Shame mis. A poprvé nebo po druhé, kamo? Po druhé, tak to bylo kratší, když jsem natáčel, jo, vypadá to, že už obraz jde v pohodě bez sekání. Jsem to chtěl, jo, že oni budou chtít vydírat Michaela. Jo. Po druhé. No, ale poprvé jsem došel dál. Poprvé jsem došel mnohem dál. Jo, nenechám tě tady samotného, Mikey. No tak jele, jedeme. Škoda, že tohle nejde přeskočit, no. Jo, to si taky v nějakých částech pamatuju. Tak, šup, hezky, dolů, padejte. Ale já mám pocit, že já jsem poprvé, když jsem to natáčel, tak jsem došel do té části, kde jsem tam pro tu ženskou scháněl ty auta. Jak vlastně spolupracovali všichni, jak už vlastně i Trevor už byl a scháněli jsme ty auta a jak jsme s těma autama jezdili na toho. Něco jak v GTA San Andreasku, ty motorky policejní, takže.
No tak, jelej, šup. Tak, pomoc jasně. Jelej, běž. Třísk, no dobré, no, takže nepřeskakovatelné ukázky, doufám, že u toho psychologa to jde přeskočit. Jo, a má cenu pak chodit na ty psychologické vyšetření, jakože jak nám to bude během příběhu, tam bude něco, že tam se můžu stavit za tím psychologem. Má to na něco vliv, nebo nemá? Nemá, dobře, děkuju. Nebyl to dobrý člověk, nebo nebyl poctivý, nebyl blablabla, ale byl to muž. But it was a man. Tak jo, tak si užijeme. Užijem si teda úvodní scénu zas a opět pro některé, že? Aspoň si užijeme tu písničku GTA 5. Akorát to jsou také skryté misičky. Aha. Velká krádež auta 5. To je něco jak rychlá zběsile, ale to taky má už 10 dílů a bude ještě 11, protože desítka byla. Tak, super. Tak jdem. Desítka byla. On měla otevřený konec. Tak, co si vezmeme, červené nebo bílé? Vezmeme si červené. Červené chci. Mám pocit, nevím ani, akorát to jsou tak, jo. Okej, tak jedem. Tak, střechu jsme sundali, to je v pohodě, následuj Lamara, jedem. Tak jedem, jež, zase si zvyknout na tu fyziku těch aut tady, protože to je zase úplně něco jiného než v GTA 4, že? Samozřejmě možná podle mě lepší, bych řekl. A jedem. Super, tak parád. A hlavně se mi líbí tady odkaz na Grove Street, nebo respektive na celkem, jakoby, Grove Street Family, no. Na San Andreasku. Sice Grove Street tady v GTA 5 se vypadá úplně jinak, než v San Andreasku, a hlavně je ovládnut, je pod vládou Balasu. Ček, tam myslím taky bude, ne, nějaká mise v Grove Street. Hej, ty auta drží úplně, ale úplně jinak než v GTA. Hele, to jsou ti, tohle je odkaz na GTA San Andreas, že jo, tady ti cyklisti. To je jakože to, jak jsme dělali tu první misi. Jo, Hood Safari. Jo. Tak, Bacha. Sorry, Yoshi. Tak hej, jo, tyjo. To s tím, to fakt jako oproti GTA 4, to má úplně jinou ovladatelnost. Úplně, ale. Wow. Bacha. A jinak do kolika stream, hej. Tak do té 7, max 8, proto jsem začal tak brzo, počkej, levic trlo, levý alt, ježišmarja, co jsem to zmačknul. Si budu asi muset nějak přehodit nějak asi nastavení, bo jakože nahoru dolů shift a ctrl, jo, jakoby korigace. A pak se budu muset pojít, jak mám ovládání těch, ale no tak, jak mám ovládání letadla. Ještě ta 7. a 8. no, kovisku. Jako do 8. nejpozději. Bo zítra ráno zase stávám, že, a tak. Uvidím, jak na tom budu, jak rýma mě bude zlobit, nebude zlobit. Tak, jedem sem, výborně. Počkej, jasně, háčkem zapnu světla, ale to nepotřebuju. A když podržím háčko, tak zase stáhnu střechu. To víme taky. Tak, jo, ty jdeš sem, že? Jeď, kamo. Šlapni na to. Super. Ty vole, se mi dneska nějak dobře jezdí. No, jako většinou jsem tuhle misi dokončil tak, že to nemělo kapotu, bylo to mnohem víc rozbité, než to je to teď. Ale teď je to podle mě, ježiš, teď zase ta otravná část, kdy se musí zbavit policajtu. No, jasně. Tak fajn, hele, možná by to chtěl nějaký
paint shop, ale ten je na druhé straně. A tady jsou. Tak, dobré. Už jsem se jich zbavil. Nebo respektive za chvíli se jich zbavím. Tak. No, šup. Zmizte už. Nechcete zmizet? Tak, šuboši, dělejte, já se tady schovám do uličky. Tak. A tady mě nenajdete. Paint shop GTA 5 není, no dobře, jakoby ne paint shop, ale ten... Ježišmarja. No ten ta tunírna, nebo jak bych to pojmenoval. Počkej, já mám, kde mám klakson? Kde mám klakson? Hej, já mám to nastavení, asi budu muset to počínat, ne. Ne, ježišmarja, jsem chuj. Já jsem zmačkl Gčko a prstem jsem zavadil o Fko. LS Custom, jo, jasně, děkuju. Hej, aktivuje, kde se mi to aktivuje, to jak se budu muset zbavit policajtům. Ne, tady? Což jako nejbližší point je tady? To jako od doby, co jsem... Tak to je pěkně jako... Dobrý jako checkpoint až tady na začátku, no, super. No. Ty vole. Hej, já jsem omylem zavadil okéčko, ne, on zrovna musel let kamion a do hlavy a... Hej, ty vole. Tohle to se fakt může stát jenom mně. Jako, normálně, když vyskočíš z auta omylem, tak se ti relativně nic nestane, normálně jakoby, že jo. Kdyby se to stalo komukoliv jinému, tak prostě jenom vyskočí z auta, vykutálí se a dobré. No a borec pičo musí trefit, borec musí trefit hlavou kamion. Hej, to není možné tohle, to fakt. Hej, jo, však jedu rychlej kamo. Mnohem rychlej jedu. Čavoši, hej, na čem je sakra ten klakson? Nebo to nemá klakson, to nemůže troubit, ale... Uhněte. Proč mi skočila pod kola? Ej, sorry. Sorry, kamo. Co? Ty jsi to neviděl, co se mi stalo, Kovis? Nebo co? Nebo nevím, o co jde. Klakson. A jo, Ečkem, fakt, že jo. O, děkuji za radu. Letíme. Super, akorát si budu muset pohrát s nastavením. Že on byl od jak živa, nebo... No, uvidím, co jak na motorce, co a jak se mi bude jezdit pak na motor. Jo, to je krev to červené tady. Jak jsem trefil tu herečku. V tom kostýmu mimozemšťanu. Co tam? Jasně, jedu, pohoda, jedem. Tak, jasně, do parking lot, jasně. A jedem. Tak, jeď, Lamar, zdržuješ. Tak, jedem. Nezdržuj mě, kamo. A juhu, wow! Tak pojď. Ha, přijel jsem první, jupi, vyhrál jsem. Tak, v pohodě. A jedem. Uhni, kamo. Díky. Projíždím. Tak, pojedeme směr domů. Schválně, trefím k Franklinovi domů, po paměti asi ne, že? To určitě ne, ani nevím, takhle bez mapy, hele, on bydlí někde tady v těch místech, mám pocit. No, uvidíme. Někam zkusíme dojet, hele, jak to, že mě zahlídli, to není možné. Když jsem byl zády k němu, no, to nevadí. Tak. Šup. No, super, už jsem se jich zbavil, no, tady někde v těch místech, myslím, bydlí. Tady někde bydlí. Čekej, schválně, jestli to najdu.
Tady ne, to jsem odbočil blbě. Tak využiju toho, no ale jsem někde blízko určitě. No, tak. Houkejte, houkejte. Ale mě prosím nechte být. Dost špatný pocit, jo? Já už fakt, no, jo, tak hodně, no, to jsem hodně daleko mimo. O kolik? 1 kilometr, no, tak jenom kilometr mimo. Hej, kamo. Ale to tady říkám, že už jsem dlouho tady u Franklina nebyl, tak si to nějak. Ale vím, že to byla odbočka někde u kolejí, ne, myslím. Nebo tam nejsou koleje, jsou tam někde koleje, ne? No, tak trošku, hele, zas tak mimo jsem nebyl, no. Já jsem na špatné straně mostu. Počkej, jo, já nejedu ani k Franklinovi domů. Já jedu tady do motorsportu, aha. Ale jak jsi ukazoval na té mapě, aha. Počkej, já jsem na mapě, jo, tak jsem vevnitř, takže se na mapu nepodívám. Bla, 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 jasně, keci, keci. Ježíš, tady, De Santa. No, keci, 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 bla, bla, bla. Fajn. Mhm. Odejdeš někam nebo ne? Nejenom tam budeš tak sedět? Dobře. Kam jdem? Get in your car, jasně, nasedni do svého auta. Výborně. O, jedem. Tak co, jedem. Jsem jednu dobu měl tady tohle auto přepsané na Mustanga. Jsem ho měl jakoby přemodované na Mustanga. Vypadalo to celkem dobře. Ale, jak říkám, pak jsem to odstranil. Tak, já už ani nevím, jak se ty auta tam do GTA 5 to přepisovali. Jestli jenom soubory, nebo to bylo složitější. To už si tak nějak nepamatuju. Tak, jsme doma. Tak, výborně. OK, zastav v garáži. A je to. Bla, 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 keci, keci. Fajn. Mise hotová. Tak, rovnou si to teda savenem. Rovnou si to zajdem savenout. Tak, create new save. Neznalost pravdy a úplně mimo. Tyva, já jsem naposled hrál GTA 5 příběh 28. listopadu 2022. To je dobré. Jsem tak dlouho jsem nehrál GTA single. Přes rok. Rok a čtvrt. No jo, keci, keci. Tak fajn. Jo, jasně. Franklin! Tak, keci v kleci, OK. Nástup. Zavři si dveře, jak si je neurazíš a jedem. A jedem za Simonem. Baví, jak to furt tady píše ty rádia, typy. Škoda, že to nejde nějak, nevím, vypnout nebo něco. Vanilla klub. Hele, tady vanilla. Je to vanilla. Vanilla unicorn. Ježíš, co já jsem tam strávil času ve 5M-ku? Ale hlavně proto, že jsme tam měli jako mafiální ukryt. Jakoby pračku na peníze jsme tam měli ve vanile. Tak. Či on jde sám? Jo, on jde sám, dobré. Simeon? To nejde, to, no už jsem si říkal, dobrý den, no nazdar Megalodone. Víte, jak se máme, co děláme. Tady hezky. Asi se pak taky převleču do něčeho zeleného. Co to tady vrčí? Co to tady, tak tohle musíte vidět. Ještě tu jste. Mala se snažit dominovat nad Koudiaskem. Zvířatka? Ne, už ne? Dobře, no. Paníček na nás namířil kameru, tak my si přestaneme hrát. Že? Tak, fajn. Tak, jedem.
My mám teď, není teď náhodou ta mise, kdy Michaelovi jdeme ukrást to auto? Já mám pocit, že jo, že? Mám ten pocit. Já už jako... Ne, tak ještě ne, to je asi až později, že ta mise? Jo, až po... Říkám, já jako poslopnost si nepamatuju, jak to bylo. Radši mi řekni, co se ti stalo, máš červený rýpak. Hej, pičo, budu to tady říkat fakt každému zvlášť? Je to vyrážka z Rýmy, kamaráde. Se mi to tak vždycky v zimě. Jak začne mrznout a dostanu Rýmu, tak mi sleze trocha kůže z nosu a pak to vypadá tak, jak to vypadá. No a jednou se mi to udělalo tady na kraju, pak se mi to třeba udělalo tady, tak se mi to udělalo tady. To se tak střídá, to je různě podle toho, jak se tomu chce. Jo, to je tahle mise, jasně tu budem krást, myslím tu motorku, nebo co to je. Tak pohoda, já mám rozpulený red. A tak víš, každý má něco. Tak, pojď. Tak, co pak, kamo? Co je? Co máš za problém? Co máš za problém? Nějaký problém? Nějaký problém, chlape? Co? No, si myslím. Otevřete si bránu? Jo, vy máte otevřenou, nebo nemáte? Projedete nebo neprojedete? Jo, ona se otvírá, ta brána. Hustě. Dobré, tak jdem rychle k té garaži. Hele, pěkná oranžová. Nějaké podobné auto, nějaké podobnou barvu nám dneska jelo v práci. Jo, dneska jeli nové Tucsony, faceliftové. A jeden z nich měl tu novou oranžovou barvu, nějaká nová barva. No, fajn. Jo, motorku jsem měl hledat, no tak, super. Tak jdem na to. Kde jste, hoši? Tak. Hej, pěkná. Jedna rána bylo po něm. Tak pojď, hej. Super hlava. Dvě rány a je po nich. Super, super. Tam je nahoře, vidím ho, hajzla. Počkej, jak je tu střelím do nohy. Do kouly, hele. A hezky do kouly střelba. Dostal kulku do kouly. Hej. No, tak pojď, ukaž se, kamo. Vylez, jak je tam vidím. Tak, hezky. Jo, on tam jde nasedal do auta. Jsem ho trefil. Kde seš? Jo, tam seš. Pojď, hej, uhni, kamo. Uhni, lamare. Tak, super. Vidíš, zase jedna rána je po nich. Já si říkám, že tady GTAčku se mi dá... Ne. Tak. On ještě ne... Není, nebo je mrtvý? Asi jo, tam je nahoře. Vidím ho. Pecka. Nějak se mi... Tak se mi tu celkem dobře střílí, no. Tak. A máte, hej. Tak jak jsou zbraně nějaké. Dej mi zbraň. Tak jak to, že mám jenom jednu? A kde je ta? Kde máš ten samopal, co jsi měl? Ach jo, nevadí. Tady, počkej, nebyl tady někde? Ještě někdo se zbraní? No, tady byl. Jo, super. Furt mám? Jo, pohoda. Tak běžíme, a on motorku ukradl. Tak, on na té motorce ujíždí, už běžíme, dělej. Nasedej. Tak, jedem. Super, a jedem ho dohnat. Hej, jak to, že, já jsem si prostřelil pneumatiku, nebo oni mi prostřelili pneumatiku, tím jak jsem střílel? Proč mám prasklou pneumatiku? To jsem si prostřelil já, nebo kdo, sakra? Ach jo. Ale naštěstí to bez pneumatiky jede celkem dobře, tak je to v cajku. Tak. Typek se tam na motorce to... Akorát už vidím, jak v reálu... Jo, za to může ta praskla pneumatika, já ne. Co jsem to chtěl říct, jo, že... Už vidím, jak v reálu ho bychom ho takhle jakoby pronásledovali, když by odjel někam do hajzlu. Takže bych nevěděl vůbec, kde je. Ježíš, kam ty se zjedeš?
Ježíš, kudy ty jedeš? Můžeš mi to vysvětlit? Ježíš Maria. Lepší s... Tak, super. Hej, já mám nějaký auto-aim, nebo co? Nebo to mám tak dobrou ruku? Jo, to je ta motorka, která mi zůstane. Moje motorka, výborně. Super. Tak, Lamar má v to moje auto. Teď jde podle předpisu a pohoda. Hej, já nevím, jestli tady v koto, co se mi, že se mi tak dobře to míří v tom GTAčku, v té pětce. Jako je to, máte to tak všichni, že se vám GTA 5 se líbí, jakoby míří a střílí, nebo je to prostě jenom tím, že mám dneska nějakou dobrou ruku? Tak, protože v GTA, nezdálo se mi, že ve 4 bych měl takovou dobrou mušku, tolik hlav, co jsem střelil. Tak. A, vydržte, už je tady, takže za chvíli jsem zpátky. Jsem tady, nebojte, jsem tu, no, tak jako... Ježišmarja, kde jsem, kde jsme skončili? Sorry, že to tak dlouho trvalo. Jsme se trochu řešili se tady, řešilo se tady pár věcí, co se týče bytu s majitelem, takže se to muselo vyřešit, tak se omlouvám, já jsem si to myslel, já jsem říkal, že doufám, že veme peníze a jde, no ale ne, šlo, trochu se to muselo, zakecali jsme se, takže se omluvuju, počkej, v kolik jsem, jo, tady, on přišel před 5, že? Jo, 16.52 si psal na PSku, máš auto-aim a to jsem už, to jsem ještě viděl, tyvo, to jsem byl pryč fakt tak dlouho, 20 minut, tyvo. Tak se omlouvám, no, tak se vám teda omlouvám. Ale tady na kompu, myslím, není auto-aim, že? No jít, hele, mám pocit, že tam to masino dělá ještě něco nekalého, hele, řeknu ti to takhle, cashby. legenda vypráví, že už se nikdy neobjevil, až bude 3. slunovrat a 8. úplněk. Tady anarchie, emotová anarchie, tak to uděláme takhle. Já se ho pokusím přilákat. Dej si panáka, dobře. Počkej, tím ho ještě víc odlákáš. Ale je fajn, že jste si pokecali. Hele, takže tady panáka na tebe, jo? Takže na tebe, Megalodone. Asi Tomášek zlobil, tak musí udělat nějakou pracičku. Hej, proč jste všichni tak nadržení a myslíte, vole, jenom na to jedno? Já tady, ty vole, já jsem tady majiteli předal takový balík 2000 a... Ale naštěstí už to mám z krku, takže to, co mě tížilo, tak už mám konečně pryč a... Takže tak. A vy tady, vole... Kecáte o tom, že tady, vole, prcám, nebo co? Jasně, tak já si jdu zatím ohřat jídlo, než sem ten ostravák doplazí. Ti dám takového ostraváka. Tak to si můžeš objednat, stejně tady budeme ještě půl hodiny čekat. Mně už je... Tej, co tam blbnete? Mně už je to jasný, šli na... Prý Tomé, ty chují. Šli na 3, na 100%. Jo, jasně. Říkám, nadržené hovada. To ten stream bude běžet do rána, ne? Hej, klidně ho můžu nechat běžet do rána, to není problém. Ve 4 ráno ho vypnu, až půjdu do roboty. Ha, jaká byla 3, dej si panáka. Však jo, jak na Megalodona, a co my? No, vy jste mi nedali, dej panáka mi dal Megalodon, Jirko z Payble. Jinak mimochodem, čus z Payble, rád tě tu vidím, dlouho jsi tu nebyl. Tak jsem rád, že ses objevil. Fajn. Dobře, tak jdeme teda pokračovat. Jdeme pokračovat tam, kde jsme přestali, a to je dovést si motorku domů. Tak, fajn. Ale mohl bych si nalít dalšího, aby se mi chladil zatím, protože to tady... Protože hádám, že mi za každou chvíličku někdo tam ho flákne, takže ať se mi stihne vychladit přes ty ledy, kostky ledu. Tak, ty vole, já přijdu, začnu teda mluvit, že jsem tu a vy přestanete psát. Tak jste normální, já tu nejsem, tady probíhá chatová anarchie a já přijdu a vy na mě serete. Já vím, vy mi to teď budete chtít dát vyžrat, jakože jsem vás nechal dlouho čekat, tak teď budete za trest ticho, že? Ha. Tak teď se soustředíme na tvé hraní. Aha, jo, dobře, počkej, domičky, já tady... Keci. To je odplata, ty hade.
Hele, klidně, tak si napište, já si tady budu tak v klidu. Já si tady budu v klidu hrát, plnit mise a tak. Hele, první otázník, hele, jak to mám zrovna, jestli chceš, tak si dáme taky 25. Jo, 25, ne 25, promiň. Co, jak s těma otazníkama? Tenhle udělej. To je s tou, tenhle otazník, to je ta, že? To je ta Alíša, nebo jak se jmenuje ta jeho, já nevím, kamoška, ex-přítelkyně, segra, nebo co to je zač? Nebo, já nevím, nějaká, je to ta černoška, ne? Ta jeho, Taňa, jo, Taňa. Okej, hele, golf jedničkovi. Dobře. To je s tou odtahovkou, ne, ta mise? Jo, odtahovka. Hej, co chceš, Tonio? Ježíš, ta vypadá. A to je jeho, tak a to je, kdo, to je jeho segra, nebo je to jeho kamoška, nebo kdo to je vlastně, ta Tonio? Počkej, co jsem to chtěl říct, jo. Takže to jako... Co se týče toho, já jsem, hele, ale já jsem vám říkal na začátku, já jsem vás upozorňoval, že přijde majitel a bohužel s majitelem se muselo pár věcí ještě nějakých vyřešit a jsem rád, že se vyřešili, protože nám to uspoří teďka jsme přišli na něco, co nám uspoří hodně peněz, takže UPO. A tak, její tchýně, co? Čí tchýně? Pak až ho uděláš, tak se vyser na otazníky a dělej příběhovky. Pak dělej otazníky. A proč tenhle musím udělat kamoška, ne? No já právě nevím, kdo to je. Já jsem nikdy nepřišel na to, kdo to je. Ale vím, že to je to. Jinak, proč tenhle otazník musím udělat teď? Nebo jako je lepší ho udělat teď? A pak až na konci příběhu ostatní. Počkej, jak se zapínalo? Jak se zapínali majáky? Ale ono se vlastně musí zapnout automaticky až to, že? Až připojím. Aby ti naskočili mise. Aha! Takže ten otazník vlastně musí... Tak ono, tak to by mi došlo, že až bych udělal toho Simona, myslím se jmenuje Simona. Tak, ne Simona, ale Simona. Nebo jak se to... Jak se to správně čte? Simon nebo Simon? Šimon prostě, no. Takže až uděláme Simeon. Jo, to je Simeon dokonce. Co to chtěl říct? Jo, že... Tak bych udělal to s Simeona a pak by tam nebyly žádné mise, tak bych udělal ten otazník, že? Logicky. Takže tak. Tralala. Super. OK, fajn, takže počkej, čím se to dávalo dolů? Jo, tím se to dává dolů, fajn. Tak, super. Jo, já to můžu i tak, jo, pomalu a krátce, oni se zapli. Oni se zapli majaky automaticky, to je fajné. Armérian je to, jo. No, prostě nějaký šulin. Arménec teda. Arménian. Arménec. Kdy dáme online konečně? Ty, tak já jsem teďka hrál tu čtverku a dohrával jsem čtverku, máme rozjeté... Hele, když dáš vyberte mi hru a hodíš tam GTA online, tak dáme příští GTA online. Ale já teďka říkám, já jsem teďka nějak poslední dobou neměl na ten online nějak moc náladu. Nevím proč, ale prostě mě to jak... Mě prostě od toho narození nového streamu mě ten online nějak moc teď nebere, nevím proč. protože to bude možná asi proto, že... Hej, tak jste normální. Uhni. Uhni s tím autem, hej, kamo, pokud neodjedeš, tak já nevycouvám. No, díky. OK, sugar. Počkej. Jo, to stačí takhle? Aha, to stačí takhle, super. OK, pohoda. Takže asi tak s tím onlinem. No jasně, asi musím vždycky přijmout tu misi furt. Hej, to mi tady na té pětce sere, jak furt musím odklikávat to, jak splním misi. Tak jak to furt musím odklikávat, to je tak... Otevři ty dveře.